Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Host uvádí audioknihu Zuzanin Dech Napsala Jakuba Katalpa, čte Eva Josefíková. Dětství. Liliana Líbeskindová stále nemůže počít dítě. Nenechává si to pro sebe a tak dostává spoustu rad od zkušených přítelkyň. Některé z nich soudí, že je příliš hubená, jiné ji doporučují sníst kousek syrových jater. Liliana se ochomítá v kuchyni a když se kuchařka nedívá, už dibne si malý kousíček z krvavé hmoty a pak ho židovka nežidovka rozkouše a polkne. Každý měsíc Liliana s železnou pravidelností menstruuje. Tuto záležitost za všech okolností krvácet odkáže své dceři. V roce 1899, když si Liliana bere cukrovarníka Abraháma Líbeskinda, ještě nemá o své dceři ani ponětí. Je zašněrovaná do korzetu a náruč má plnou lilií s dlouhými stonky. Svadba se koná v únoru a skleníkové květiny jsou stuhlé mrazem. Padá z nich pil a Lilianiny rukavičky žloutnou. Svadba je židovská. Přestože rodina Hekelových i rodina Líbeskindových, za niž je tu jen ženich a jeho otec s řadou tetiček, navštěvují synagogu zřídka kdy. Snoubenci, kteří si stoupli pod baldachín a vyslechli požehnání, jsou duchem nepřítomní. Abraham myslí na účetní uzávěrku a Liliana Načbán, který ráno pukl, když do něj služebná herta nalila horkou vodu. Události toho dne za sebou jdou následovně. Liliana se probudí, herta přinese vodu, porcelánový džbán praskne. Kolem hertiných nohou v pevných praktických střevících se rozlije moře vody. Liliana pomáhá služebné vytřít. V županu a sametových trepkách potom snídá vejce a bílý chléb. Na to je na její tělo ukotven korzet, Podpaže paže jsou vsunuta potítka. Na hlavu jí matka položí závoj. Lilia na párkrát nasucho vzlikne, aby se přesvědčila, že se jí nechce plakat. Ve skutečnosti je zvědavá na to, co přijde. Bere do rukou Lilie a diví se tomu, jak jsou studené. Na řadě je synagoga. Rabín, který si šlape na jazyk a vzlikající tetičky. Sklenice pro štěstí drcená podrážkou, jako by ten den nebylo dost střepů. Blahopřání a úmorná cesta do fotografického ateliéru. Hostina. Na stolech květy dovezené z Holandska. Konvalinky růže, frézie. Smetana vyšlehaná do vysokých kopců. Zmrzlina. Liliana hovoří se svým novým mužem o puklém čbánu. Abraham, o pět let starší než ona, odhaduje, že v porcelánu musel být kas. O porcelánu mluví také večer, v ložnici. Tún, Rosenthal, Sever. Abrahamova ruka na Lilianině ňadru. Bradavka v ústech. Hovor o glazuře jim pomáhá překonat rozpaky. Abraham je ohleduplný a Liliana vstřícná. Trochu zadýchaně se zmiňuje o biskvitu a rokokových soškách, a přitom ho do sebe nechá vstoupit. Brzy se stanou náruživými milenci, a přesto Liliana neotěhotní. Stěžuje si známým. Polkne krvavé vlákno z jater, vyprázdní láhev vína, pomilování zůstane ležet s nohama nahoře. Přestane jezdit na koni. Navštíví lékaře i kartářku, která jí předpoví, že do 35 porodí čtyři syny. Jenže Lilianě je 23 a chce dítě okamžitě. Matka jí řekne, že chyba je ve vodě, kterou Liliana pije, a Abraham nechá vyhloubit novou studnu. Nic nepomáhá. Liliana propadá zoufalství. V Praze navštěvuje sirotčinec, jako by přítomnost cizích dětí mohla mít vliv na její vlastní plodnost. Začne se zabývat židovstvím. Opráší menoru a nutí kuchařku vařit košer, což Abraháma mrzí, protože si oblíbil vepřová kolínka. Všechno marné. V Lilianině pod břišku dál dozrávají vajíčka. Míje jí dělohu a jalová vycházejí ven. Liliana vstekle hází zakrvácené hadříky do kbelíku se studenou vodou. Zkoumá anatomický atlas a kabalu. Lunární fáze, přírodní cykly, rytmus noci a dne. Vlasy si zkracuje, když měsíc couvá. Zakuropění prochází zahradou, plení záhony a poliká mrkve, růžičky květáku a salát. Překlápí se rok za rokem a Lilianino tělo je pořád prázdné. Abraham narukuje do války a ona zůstane ve velkém bytě nad cukrovarem sama. Muží posílá psaní z dálky, z Itálie. Hleď si především účtů píše jí, a ona poslechne. S obchodním ředitelem cukrovaru a posléze sama prochází účetní knihy. Hlava se jí točí. Je toho tolik, na co musí dohlížet. Továr napoliká metráky řepy a mužskou práci teď za války zastávají ženy. Řídí koňské povozy, hlídají pece, balí cukrového mole do papíru. Když je toho na Lilianu příliš, uteče z Holašovic do Prahy. Z městečka jezdí do Prahy vlak. Liliana sedí v kupé s několika vojáky, kteří jsou nadovolené a s tlustou selkou, která z vojáky laškuje a dovolí jim, aby se jí dotýkali. Muži jí tisknou sádel na té paže. Dlaní sklouznou na prsa a Liliana se odvrátí. Vzpomene si na svého muže a zasteskne se jí. V Praze se ubytuje v hotelu u Koníčka, nedaleko staroměstského náměstí. V hotelové hale si koupí svůj první balíček tabáku a papírky. V koupelně přiléhající k pokoji se ponoří do horké vany. Zkouší si ubalit cigaretu a kouří. V následujících dnech navštíví módní salon, cirkus a divadlo, kde mají s Abrahámem rezervovanou lóži. Cukrovar je stroj na peníze a ona může rozhazovat, jak se jí zachce. Obchodní ředitel je úzkostlivý. Upozorňuje ji, že během války výnosy rafinérie klesají a také na to, že je třeba investovat do nových, lepších strojů. Lilianě na tom nezáleží. Je lehkomyslná a užívá si. S matkou zajde do klenotnictví, kde si pořídí sadu náušnic a zlatý závěs se třemi zářivými diamanty. Odpoledne zamíří do kavárny. Vychutnávají si sladké dorty. Během hovoru se Liliana náhle omluví. Odběhne na toaletu. Dívá se na sebe do zrcadla a do očí jí stoupají slzy. Je bez muže a bez dítěte, Mědra jí poklesla a objevily se první vrázky. Je jí jedna a je jasné, že tělo už dítě nevydá. Zapálí si cigaretu a opře se o umyvadlo. Vdechuje kouř a snaží se na nic nemyslet. Druhý den koupí automobil a nechá se odvést do Holašovic. V nich šlí Beskindova fabrika chrlí cukr, kostky, homole a prášek. Na stole v salonu na ní čeká dopis oznamující, že Abraham byl postřelen a vrací se domů. Rok později stojí Liliana s Abrahamem na balkóně jednoho pražského hotelu a sledují ohňostroj. Vznikla Nová republika a Liliana má na nahém těle měkký župan. Přeje si, aby se ji manžel vzal hned. Na balkóně, nad hlavami křičících a smějících se lidí. Přitiskne se k muži a ten ji obejme kolem ramen. Je neklidný, protože s koncem monarchie to teď bude v cukrovaru jinak. Pole plodící řepu se budou dělit a dělníci odcházet. Bolí ho koleno, kterým mu projela nepřátelská kulka. Je unavený, jenomže v očích své ženy čte touhu a nechce ji zklamat. Zatímco ona na něj nasedá a zavádí ho do sebe, on uvažuje o cených papírech, a budoucích investicích. Líbí se mu americké firmy Ford a General Motors a rozhoduje se, že jakmile to bude možné, vyvede část peněz ven. Za moře. Lilianu zaráží, že má stále periodu. Její přítelkyně už většinou menstruaci ztratili. Liliana neví, jestli se má děsit nebo radovat. Dokud je tu krev, zůstává naděje na dítě. Často řídí automobil po venkovských cestách a zvažuje své možnosti. Opakovaně se nechává prohlédnout lékařem. Ten do ní vsouvá zrcadla, prohmatává orgány. Dokud krvácíte, můžete počít, říká. Nabízí Lilianě cigaretu a společně kouří. Lilianu zajímá, jakou nejstarší matku lékař ošetřoval. Dozví se, že ženě bylo tři a Liliana se zachvěje. Je o čtyři roky starší. Domů se vrátí rozladěná, práská dveřmi a křičí na služky. Vadí jí zápach drcené řepy i hukot strojů. V koupelně se zuřivě drhne, čistí si zuby a oškrabává jazyk. Pohádá se s Abrahamem a odejde do svého pokoje, kde se s cigaretou stočí na zem a zavře oči. Usne. Tvrdá podlaha jí tlačí dozad. Probudí se rozlámaná s bolavými klouby. Oblékne se a dojde ke dveřím Abrahámovi ložnice. Pootevře je a poslouchá, jak muž dýchá. Potom tiše se stoupí do garáží. Šofér spí. Okno jeho bytu je temné. Liliana vdechne vůni kovu a benzínu. Když spala, něco se jí zdálo. Nezřetelný obrys snu jí sedí za víčky. Natáhne si rukavice a posadí se do vozu. Přejede dvůr a vyjede z brány. Ještě nezačalo svítat. Městečko se utápí v šeru. Na západě vysí srpek měsíce. Silnice za Holašovicemi není příliš široká. Vede mezi poli a lesem. Liliana udržuje konstantní rychlost. Lehce se šlapává plyn. Po nějaké době obloha na východě ze světlá Vychází slunce. Liliana odstaví vůz na okraji silnice. Na křižovatce stojí malá kaplička. Uvnitř visí obraz Pany Marie. Stísněný prostor zvolna zalévá světlo. Liliana si sedne na kamenný práh. Spole se zvedá mlha, Smrčina vydechuje páru. Kámen, na kterém Liliana sedí, studí a tak vstane a obrátí se. Prohlíží si mariánský obraz, laciný tisk v červotočivém rámu. Něco se v ní pohne. Liliana se maličko zapotácí, rukama se zachytí zárubní kaple a nakloní se dovnitř. Dozad se jí opře slunce. Je pole jsou holá. Liliana si otře tvář. Zapálí si cigaretu a dojde ke strništi. Dlaní přejede pichlavé stonky. Obličej obrátí k nebi, které se zbarvilo do pastelova, lehonkou modří, růžovo-bílým úsvitem. Liliana se pomalu vrátí do auta. Obejme volant. Položí na něj hlavu. Slunce stoupá, začíná hřát. Ten večer Líbeckýndova žena o Dítě, které se narodí, pojmenují Zuzana. Holčička přijde na svět do vůně cukrové řepy, která se vznáší nad holašovicemi jako opar a připomíná pach spáleného karamelu. Píše se rok 1924 a zima byla krátká, nesmělá. Únor rychle vykvetl v jaro a to přešlo v teplé léto. Abraham skint, až do porodu chodí se svou ženou tančit. Nechává jí šít šaty u nejlepších krejčích a večer si pokládá ucho na její břicho, bude něžný a pozorný otec. Usmívá se, když ho dítě přes matčinu na pjatou kůži kope do tváře. Zuzana se narodí ráno. Červenec se láme v srpen a slunce je bledé. Na nebi je vidět jitřenka. Ten den přiveze poslíček do cukrovaru gramofonové desky, které si Abraham objednal. Je mezi nimi nejnovější Geršvinova skladba. Rapsodie v modrém. Večer, když je po všem a unavená Liliana odpočívá, její muž opatrně vezme dítě do náručí. Odnese ho do pracovny a tam mu pustí gramofon. Geršvinova hudba je zvláštní. On sám si na ní musí zvykat. Pracovna je cítit tabákem a papírem. Na stole leží plány k vile, kterou chce Abraham na pozemku cukrovaru postavit. Cukrovarník chodí ode dveří k oknu, Očima se vpíjí do obličeje své novorozené dcery. Připadá mu dokonalá. Musí ji ukázat svému otci, který má v jeho a Lilianině bytě svůj pokoj. Ale teď je ještě brzy. Chce být se svým dítětem sám. Dojatě zkoumá malá ústa. Zavřené oči. Ručičky zaťaté v pěst. Dítě od sebe odlepí rty, Mezi zarudlými dásněmi se zaleskne slina. Abraham otevře trezor. Dívá se na vyskládané cené papíry, pouzdro s manželčinými šperky, šekovou knížku. Ukazuje to dceři. To všechno jednou bude tvoje. A novorozeně slabě zakňourá. Abraham skloní hlavu, zachytí do úst dětský dech. Štěstí, kterého ho naplní, je úplné a bez prasklin. Cukrovarník se posadí do křesla. Zložnice zaslechne manželku. V kapse pro ní má nový prsten, v malé kůží potažené krabičce. Špičkou prstu se dotkne dceři na čela. Nečekaná hebkost ho zaskočí. Z očí mu vytrysknou slzy. Polkne. Hudba dohrála a on se s dítětem vrátí k Lilianě. Navlékne jí prsten a sleduje, jak si žena obnažuje ňadra a snaží se je nabídnout dcerce. Dítě chvíli hledá bradavku a pak se přisaje. Liliana zatím nemá mléko a to novorozence rozladí. Odtáhne se a pustí do křiku. Mezi očima se mu objeví vrázka, a v té úzké brázdě nad kořenem nosu se Abraham pozná. Sedne si na okraj manželčiny postele a společnými silami se pokoušejí dítě uklidnit. Zpívají mu a kolébají ho, dokud nenastane ticho. Kapitola druhá Láska, kterou Liliana cítí ke své dceři, je tak silná, že ji občas těsí. by se celý svět cvrkl do malé tváře. Lilianino slunce vychází, když dítě otevře oči. Vstává k miminku v noci, v hedvábném županu si sedá do křesla, na okně slabě svítí lampa. Zuzana pije s nestenčující se chutí, pěstičku má položenou na matčině ňadru saje, je, dokud Liliano úplně nevyprázdní. Nad kolébkou jí vysí chundelatý vlněný králíček. Když se zatáhne za šňůrku, začne hrát. Liliana ukládá dítě ke spánku a k melodii si vymýšlí slova. Odí rázu za ně ústa, v jejich škoutcích zasychá mléko. Hladí hlavičku s měkkým temenem. Dítě je ze všech stran sevřeno láskou jako obručí. Kromě matky a otce ho milují Lilianini rodiče, Hekelovi a Leopold, Abrahamův otec. Abraham Líbeskin spěchá každý den z kanceláře domů, aby mohl být se svou dcerou. Hekelovi přijíždějí z Prahy obden. Podobna kouzelnému talismanu jde Zuzana z ruky do ruky. Nelíbí se jí to, vraští obličej a křičí, Liliana ji dává do kočárku a vyráží na staveniště, kde kousek za cukrovarem vyrůstá nový dům. Liliana si chrání tvář slunečníkem a prochází mezi zedníky. Abraham, oblečený do pracovních šatů, sedí na nízké zítce a se zednickým mistrem prohlíží plány. Vila bude mít dvě patra a balkon. Obklady koupelen z italského mramoru a podlahy z amerického dubu. Prostor kolem domu se upraví a propojí se stávající zahradou a sadem. Liliana touží po lekní novém jezírku a skutečně ho dostane. Abraham u něj nechá vysadit vrbu. Kapitola třetí Prvních šest let Zuzanina života je naplněno oblostí a něhou. Všechno je měkké. Matčina prsa a břicho. Otcovi vousy. Svět je jasně ohraničený a bezpečný. Nikde z něj nevystupuje nic, co by Zuzaně mohlo ublížit. A ona sama se svým okolím zachází rázně. Bez obav. Mléko, které jí matka dává, je sladké a vlahé. Otec jí z práce nosí karamely. Zuzana sílí a přibírá. V sedmi měsících má na drobné tělo příliš těžkou hlavu. V roce a půl se její proporce srovnají. Učí se chodit. Z matčiny náruče rovnou do otcova obětí. Má silný stisk. Popadne Abraháma za vousy a trhne. Otočí se a kolébavě zamíří k Lilianě. Zaboří jí nos do podpaží a Liliana ji zvedne a přinese k oknu. Na dvůr právě přijel vůz s nábytkem, který si Skindovi budou brát do nového domu. Zuzana dlouho nemluví. Dorozumívá se jednoduchými zvuky. Ukazuje. Má živé a výrazné oči skoro do černa a velká ústa, v nichž se během dvou let objeví ostré bílé zoubky. Teprve, když je má Zuzana pevně usazené v dásních, začne mluvit. A její matce se uleví. První věty, které Zuzana skládá, jsou neobratné, jako by je překládala z jiného jazyka. O něco později se však slova chopí důkladně a s Mluví a zpívá, hraje si se svým hlasem, recituje. O Vánocích 25. roku nechá Abraham Líbeskind vstyčit v salóně velký smrk. Jsou to poslední Vánoce ve starém bytě. Ty nadcházející už budou trávit ve vile. Přestože je cukrovarník původem žid, nezdráhá se slavit narození spasitele. Mnohé křesťanské svátky jsou mu bližší než židovské. Vánoce v tomto roce jsou slavnostnější než jiné, od války uplynulo sedm let a cukrovaru se daří. Abraham Líbeskind zaměstnává vynikající inženýry a tím ustavějí ještě lepší stroje. Líbeskindův cukr je pojem. Vyváží se za hranice všechny druhy kostky, krystal, moučka. Homole přestal dělat před rokem. Století přechází do své druhé čtvrtiny a Abraham doufá, že bude stejně úspěšná jako ta první. Jeho žena sedí u klavíru a probírá se notami. Chystá se hrát. On sám si dopřává doutník a čeká na Lilianiny rodiče a společnou večeři. Zuzana, které jsou necelé dva roky, obdivuje strom. Na sobě má bílé šaty a ve vlasech stušku. Obchází kolem smrku a něco si šeptá. Potom rychle vystřelí ruku a strhne jednu ozdobu. Nadspe si ji do úst a zkousne. Křehké sklo praskne a Zuzaně po bradě stéká krev. Abraham se k ní rozběhne, ale to už u Zuzany klečí matka. Drží jí otevřenou pusu a do kapesníku z ní vybírá střepy. Abrahama překvapuje, že Zuzana nepláče. Oči upírá na matčinu hlavu a trpělivě se nechává ošetřit. Poslušně plive krvavé sliny a vystrkuje jazyk, aby ho mohla Liliana prohlédnout. Stane se z toho příběh pro obveselení společnosti. Dítě a střepy. Nic vážného, jen pár kapek krve. Ale Abraham nezapomene na Zuzaniny oči. Tvrdé a lesknoucí se. Bez lítost. V Zuzanině dásni zůstane zabodnutý střep. Zvolna se zapouzdří a obroste masem. Ona na něj čas od času narazí jazykem. Bolestí pronikne do celého těla, a Zuzana pocítí, že je živá. Bude tu připomínku dětství milovat i nenávidět současně. Kapitola 4. Otec Zuzanu vodí do továrny. Ukazuje jí stroje, kterým říká mašiny, loužící kádě, od kaliště. Nechá ji osahat cukrovou řepu. Zuzana ji obejme oběma pažemi a přitiskne k ní nos. Dobře promazaná soukolí mašin se točí, nože v drtičce jsou ostré, šmelcují cukrovku na malé kousky. Sladká a lehce štiplavá šťáva stéká do sběrných kádí. Líbeskindovi zaměstnanci mají Zuzanu rádi. Dávají jí drobné dárky, ze dřeva vyřezaného psa, pár skleněných kuliček, hadrový míč. Líbeskind experimentuje s potravinářským barvivem. Nechá jednu várku cukru obarvit na červeno. Stroj si do pytlů barevnou drť a hospodyňky nakupující cukr se mohou zbláznit. Během několika dní je vyprodáno a v účtárně se hromadí objednávky od obchodníků. Kolorovaný cukr, jak zní obchodní název, Brzy Abrahamovi vydělá nejen na nový automobil, ale také na lepší měděné kotle a praktičtější dopravníkový pás. Cukrovar má nejmodernější vybavení a zaměstnává velkou část holašovických obyvatel. Zuzana s otcem nechodí jen do cukrovaru. Abraham ji bere na dlouhé procházky. Začal s tím ještě v době, kdy Zuzana byla v kočárku. Trochu se styděl ho tlačit a přiměl svou ženu, aby ho doprovázela. S malinovou šťávou v lahvi a balíčkem oplatek křižovali pole a remísky a Abraham s nastraženýma ušima naslouchal ptákům. Nosil si černý notýsek a pečlivě zaznamenával, kterého pěvce kde slyšel. Pokusil se tu náklonost předat Zuzaně, ale ta nerozeznala zpěvkosa od špačka. Až do šesti let tvoří Zuzanin svět především starší lidé. Nejmladšími jsou její rodiče, kterým je přes padesát. Zbytek jsou prarodiče a pestrá škála vzdálených tetiček, jejichž hovor se točí kolem bolavých kyčlí, invalidních vozíků a výplachů střev. Hekelovi, Lilianině rodiče, žijí v Praze. Abrahamova matka zemřela dva roky předtím, než se Abraham oženil. Zanechala po sobě malé jmění, šperky a skříně nadspané oblečením, které se nedalo nosit. Byla to móda mladé císařovny Alžběty, korzety a honzíky, spodničky z jemného plátna a tucty klobouků prožraných moly a špinavých odpotu a pudru. Abrahamův otec Leopold založil cukrovar v roce 1875. V budově byla původně sklárna, již nechal zmodernizovat a přestavět. Před založením cukrovaru vlastnil Leopold několik obchodů. Od hokinářství, ve kterých prodával knoflíky a košťata, po luxusní prodejny nabízející kaviár a čokoládu. Potom usoudil, že budoucnost je v řepě. V tvrdých a málo choulostivých bulvách, které se rodí bez ohledu na politickou situaci. V okolí Prahy vzniklo několik cukrovarů. Líbeskindův patřil mezi ty větší. Na přelomu století předal Leopold firmu synovi. Zbavil se zbývajících prodejen a poradil Abrahamovi, aby přikoupil pole, na kterých lze řepu pěstovat. Leopold se stále hůř pohybuje a nakonec skončí na kolečkovém křesle. Pro svého syna se stane téměř trvalým břemenem, dožije se požehnaného věku. Jeho mysl zůstane bystrá, každý den vypije skleničku vodky a spoliká misku tvarohu kvůli kostem. jsou asi milovaní židé. Jejich původu je neváže vůbec nic. Nestravují se košer a do synagogy chodí zřídka kdy. Neumějí odříkat kadiš. přesto na nich jejich židovství lpí jako neodstranitelná skvrna. Jsou židy z podstaty, nikoli volbou. Svůj původ za sebou vlečou jako závaží. Neviditelné, ale stále přítomné. Až jednoho dne jako rána pod pás se objeví žlutá hvězda přistahovaná k šatům. Cizost, která z ní čiší, a zároveň lepkavá důvěrnost. Minulost jež nikdy neodešla. Natahuje se přes generace, škrtí a svírá, neodbytně tiskne. V druhé polovině dvacátých let je však žlutá hvězda zatím daleko. Je čas jazzu a Charlestonu. Všechno je nové, Republika, zubní korunka v ústech Leopolda Líbeskinda, ženské sukně odhalující kolena. Abraham Líbeskind pořádá večírky, na nichž přehrává gramofonové desky. A uprostřed noci, lehce při opělí a v dobré náladě, jede se svou ženou autem, rozhodnutý zaslechnout hlas síčka. Zastaví v lese a oba se prodírají vysokou trávou. Liliana má na sobě večerní šaty jejich šlem se zachytává o větvičky a jalovčí. Abraham si rozepnul smoking, blíží se po okraji lesa a naslouchá. Jediné, co dolehne k jeho uším, je Lilianin smích. Otočí se k ní a vlastní žena mu náhle připadá jako zjevení. Zalitá měsíčním světlem se stříbrně leskne. Ramínko šatu jí sklouzlo po paži a obnažilo za oblení prsu. Abraham k ní dojde, Obejme a rozesmějí se. Zastřenými hlasy zpívají jakýsi šlágr. Pletou slova a vracejí se na ulici, která se Lilianě zdá povědomá. Takže se rozhlíží a pátrá ve vzpomínkách. Poznává to tu. Vidí pole a bílé zdi kapličky. Uvědomuje si, že je to místo, na kterém byla než otěhotněla. Přitiskne se k manželovi a vdechne mu ta slova do ucha. Rozběhnou se ke kapli a stejně jako Liliana před lety se postaví na kamený schod. Líbají se a Abraham vsune Lilianě ruku pod šaty. Ucítí měkké a teplé břicho. Stehna. A to, co je mezi nimi. Rychle se pomilují. Spole je cítit slabá vůně hlíny a slámy. Je čerstvě zoráno. Brázdy jsou široké a vlhké. Na okraji pole bylo několik klasů. Noc ještě chvíli potrvá. Abraham s Lilianou se vrátí zpět do vily. On dopije zbytek šampaňského a ona si napustí vanu. Ponoří se do ní celá a smije ze sebe manželovi sliny. Je uvolněná a klidná. Hodiny na krbové řím se odbíjí čtvrtou a Liliana v županu zajde do Zuzaně na pokoje. Dítě spí a v dlani svírá vlněného králíčka. Liliana přivře dveře a zamíří do ložnice. Abraham má svůj vlastní pokoj, ale dnes bude spát s Lilianou. Když Liliana vstoupí, manžel je už v posteli. Pokrývku má přitaženou k bradě, ale nespí. Liliana vklouzne vedle něj. Pohladí mužovu ruku. Usnou ve chvíli, kdy tmu na východě rozčísne úsvit a obloha se rozkrvácí svítáním. Na podlaze Mariánské kaple zůstaly zapomenuté punčochy. Kapitola pátá Zuzana roste. Jí samé dobré věci. Mléko a med. Sladké housky sypané mákem. Libové maso. Brambory zalité máslem. Jablka nakrájená na čtvrtky. Ananas. Líbeskindovi zaměstnávají kuchařku, protože Liliana neumí vařit. Ani se to pro ni nehodí. Ráda však peče. Dá kuchařce volno a zadělává těsto. Ohřívá mléko, váží máslo, rozbíjí vejce. Na špičku nože nasype cukr a olízne ho. Smaží koblihy, táhne závin. Mezi prsty mne droždí. Zuzana přitom sedí na vysoké stoličce a pozoruje ji. Hltavě do sebe vtahuje vůni kuchyně. Palčivost kypřícího prášku, škrobové aroma probublávajícího pudinku. Trpkost povidel, která Lilianě ukápla na rozpálený plech. Kuchyně je velká a prostorná a neustále se v ní něco děje. Z hrnců stoupá pára, dvířka od kamen práskají, poklice padající na podlahu řinčí. Všechno, co Zuzana přijímá, se ukládá do jejího těla. Srdce zvětšuje svůj objem, plíce se roztahují. Krev je hustá a pěnivá, uhání žilami, tepe ve spáncích a na zápěstí. Kosti jsou obaleny masem, které potahuje hebká kůže. Zuzana má lehce ochmířená záda. Upomínku na to, jak vyšla z matky pokrytá lanugem a rozčepířená jako kuře. Kolena má kulatá a kotníky silné. Líbeskindová dcera je zdravá a půvabná. Má tak husté vlasy, že o ně matka láme zuby hřebenu. Má také bystrý mozek, jenčí do očí posílá zvláštní svit. Zvědavý, dychtivý a odhodlaný. Když jsou jí tři roky, otec přinese domů bulvu cukrové řepy. Společně se Zuzanou z ní odstraní nať, oloupou ji a nakrájejí ji na plátky. Dají ji vařit a Abraham Zuzaně nadšeně vypráví o tom, co se s řepou děje v cukrovaru. Popisuje stroje, drtičku a filtrovací zařízení, balírnu, v níž pracují samé ženy, a garáže. Celkem líbeskind zaměstnává přes 500 dělníků. Účetní, automechaniky a inženýry. Nežde řepa do strojů, musí se ručně připravit, překontrolovat a špatné nebo nahnělé bulvy se musí vytřídit. Je to dokonalý cyklus a Abraham ho miluje od samého začátku. Na jaře chodí na pole a dívá se, jak první výhonky vykukují z půdy. Dotýká se jich a mačká je v prstech. Řepná nať má příjemnou štiplavou vůni. A co teprve bulva? Abraham nevnímá její zašpičatělý tvar, ale vidí kostky cukru. Sněhově bílé a rozpouštějící se na jazyku. A kde je cukr, tam jsou peníze a na peníze má Abraham líbezkintnos. nos. Zatímco to vykládá dceři, voda v hrnci se vyvaří a nakrájená řepa se začne škvařit. Abraham odtahuje hrnec z plotny a rychle otvírá okno. Rukama vyhání čpavý dým ven, Chtěl Zuzaně ukázat, jak voda svařící se cukrovkou zesládne, jenže místo toho má v kastrolu pár zuhelnatělých zbytků, které rozmrzele hodí do kamen. Na hluk vycházející z cukrovaru je Zuzana zvyklá od malička. Dobře se jí v něm usíná. Šumění líbeskindových mašin připomíná pod srdce. Zuzana si v postýlce vytvoří teplý a bezpečný kokon. Nohy přitáhne k hrudi. Hlavu schová pod peřinu. Matka ji políbí a odchází, ale o něco později přijde ještě otec, postaví se k lůžku a Zuzana je rázem obdělá, klekne si a prohmatává tatínkovi kapsy, vytahuje jejich obsah, dokud nenajde, co hledá. Od jejího narození vyrábí továrna cukr ve tvaru listů a srdcí a Abraham jí každý večer jedno srdce přinese. Zuzana si ho vloží do úst a v polospánku ho nechá rozpustit. Tatínek stojí u její postele, dokud Zuzana neusne. Kapitola šestá Líbeskindovi mají dva psy. Německé ovčáky, kteří slyší najméno Lorka a Dan. Na Zuzanu jsou příliš divocí, mnohem víc jí zajímají králíci a slepice. Zahradu a dvůr má na starosti manželská dvojice. Žena pečuje o krávy a drůbež, muž ryje záhony a prořezává stromy. Zuzana má svůj vlastní malý záhon, pěstuje na něm hrášek a mrkev. Chce vidět líhnutí kuřat a žena, jmenuje se Erna, ji k němu několikrát zavolá. Když Zuzana odejde, zkušeně od sebe oddělí kohouty a slepičky a čerstvě narozeným kohoutkům zakroutí krkem. Na jaře 29. roku se stane něco zvláštního. Z jednoho vejce se vyklube kohoutek bez křídel. Ernu Polie horko, vidí v tom špatné znamení. Vezme kuře do dlaně a zkoumá zakrnělé pahýlky. Zuzana jí vysí na rtech a Erna ví, že zvíře nebude mít možnost zabít. Pětileté děvče k němu přilnulo a nehne se od kohouta na krok. Brání ho proti agresivním slepicím a dalším kohoutům. Postižený kohoutek si uvědomuje Zuzaninu přízeň. Následuje dívku jako věrný pes. Vybarvuje se do ruda a do zelena. Hřebínek má masitý a hrdě vstyčený. Lidé z cukrovaru si brzy zvyknou na neobvyklý obrázek, který se jim naskýtá. Nejprve kráčí dcera cukrovarníka Líbeskinda, na sobě má zástěrku a jednu podkolenku schrnutou, a za ní se pišně nese kohout. Hruď má vypnutou a spáry silné, Zvědavě naklání hlavu do stran a zobe Zuzaně z ruky. Na podzim téhož roku Abraham Líbeskind zneklidní. Došlo ke krizi na newyorské burze a on má nějaké akcie v zámoří a část peněz v rakouských a německých bankách. Dlouhé hodiny se radí se svými účetními a nakonec peníze stáhne do československých bank. Přestože jsou toho roku výnosy spolí dobré, počet odběratelů cukru se sníží a příjmy, na které je Líbeskint zvyklý, se stenčí. Líbezkin se vrací z kanceláře a před vilou potká dceru a jejího kohouta. V cukrovarníkovi se nečekaně zvedne vlna vsteku. Ožene se po ptákovi holí, zasáhne ho do boku a kohout se hlasitě rozeřve. Zuzana chytí otce za ruku, prsty loví v kapse kabátku zrní. Sedne si na bobek a natáhne dlaň ke kohoutovi. Ten se k ní přiblíží a opatrně si zrní vezme. Zuzana podá několik zrnek otci a líbeskind s rudlý studem si dřepne vedle ní a nabídne kohoutovi pochoutku. Na kůži ucítí dotek zobáku, jemné štípnutí a vztek ho pomalu opouští. Večer studuje účetní knihy a uklidňuje se. Konto v bance má stále tučné a k tomu akcie několika továren a lihovaru, Stráta, která se ho dotkla, je zatím mizivá. Varovně vstyčený prst, který ho přiměje k uvážlivějším investicím. Takže cukrovarník nakoupí zlato a k polím přikoupí rybník a kus lesa. Druhý den jede s manželkou a dcerou do Prahy. Dají si oběd v hotelu Savoy a vyšplhají na Petřínskou rozhlednu. Je chladno a všichni tři mají rukavice. Abraham Líbeskind se drží zábradlí a dívá se na město. Navzdory chmurným hospodářským prognózám mu hruď naplňuje hřejivý pocit. Zhluboka se nadechuje a je přesvědčený, že kdyby chtěl, mohla by mu celá Praha patřit. Kapitola 7 v roce 1930 se Hekelovi, Lilianině rodiče, nešťastnou náhodou otráví oxidem uhelnatým. Na vině jsou kachlová kam na vložnici. Manželé leží na široké posteli, Emil Hekel má na sobě hedvábné pyžamo, jeho žena noční košily. Najde je služebná. Z Holašovic dorazí Liliana s rodinou, Zuzana se pevně drží matky za ruku. Jsou to její první mrtví. Zvědavě si prarodiče prohlíží. Vypadají, jako by spali. Dědečkovo velké břicho zvedá peřinu. Babička Dora má pootevřená ústa. V koutcích zaschlé sliny. Když se plačící Liliana přesune do salonu, zůstane Zuzana v ložnici na chvíli sama. Po špičkách dojde k posteli. Dotkne se dědečkovi tváře a rychle ruku stáhne. Sevře rty a špičkou prstu nadzdvihne babiččino oční víčko. Oko je zakalené, připomíná oko mrtvé ryby, zakrývá ho tenká blanka. Zuzana vyděšeně vyjekne, rozběhne se za matkou, schová jí hlavu v klíně. Liliana ji mechanicky hladí po vlasech. Cukrovarník navrhne, že Zuzanu vezme na procházku. Opustí dům smrti. Jdou po Václavském náměstí. Zuzana je zaražená. Nechápe, co se s lidmi po smrti děje. Děsí ji babiččino prázdné oko. Abraham je zmatený, zatímco o rafinérii cukru dokáže vyprávět srozumitelně a tak, aby mu Zuzana rozuměla. Záležitosti posmrtného života jsou mu cizí. Svírá Zuzaninu ruku a v duchu proklíná osud. Rád by dceři vysvětlil, že smrt neznamená konec, ale sám v tom nemá jasno. Zamíří s dívkou do cukrárny. Objednají si čaj, ovocné košíčky a pařížský dort. Abraham začne mluvit o duši, která po smrti odchází do nebe. Zuzanu zajímá, jestli se může vrátit zpět do těla. Cukrovarník vrtí hlavou. Myslí na manželku, která teď pláče a společně se služebnou omývá a převléká své rodiče. Zuzana olizuje lžičku a zamyšleně se mračí. Zeptá se, zda také zemře. Ano, odpoví Abraham. Chce Zuzanu ujistit, že to bude až za dlouhou dobu. Slova mu však nejdou z úst. Cítí se pod psa. Připomínka vlastní smrti mu není příjemná. Rozmrzele se zakousne do košíčku. S nechutí zjišťuje, že jeho dcera chce morbidní téma proskoumat ze všech stran. Trpělivě jí odpovídá. Vymýšlí si. Objednává další konevčaje čaje a na toaletě, kam odejde, se musí opřít o zeď. Překvapí ho, když se rozpláče. Nikdy se nepovažoval za sentimentálního. Vymočí se a opláchne si obličej, pak se vrátí k Zuzaně. Přejedení a ruku v ruce pokračují v procházce. V obchodním domě koupí Abraham Zuzaně nové šaty a střevíce. Nemohou vynechat židovský hřbitov na starém městě. Procházejí mezi náhrobky a na přijde babiččino slepé oko. Abraham je technik a nechápe, proč by měl před Zuzanou tajit, jakým procesem prochází mrtvé tělo. Odevzdaně jí vykládá o rozkladu tkání, hnilobě a o kostech. Zuzana hltá každé jeho slovo a večer jí to dojde. Zdají se jí zlé sny a ona se spocená s ještě doznívajícím výkřikem vepsaným v obličeji objeví ve dveřích Abrahamovi ložnice. Lehne si k otci do postele a tam se konečně rozpláče. Uvědomila si, že prarodiče už neuvidí. A to jí působí bolest, na kterou není zvyklá. Svírá se jí hruď i žaludek. Zuzana drží polštář a vzliká, dokud ze svého pokoje nepřijde Liliana. Také vklouzne k Abrahamovi pod deku a na Zuzanin smutek jsou nyní dva. Konejší dceru a hladí ji po zádech. Nazývají ji nižnými jmény. Když Zuzana usne, zůstanou ležet s rozsvícenou lampou a dívají se do stropu. Abrahamovi je 59 a věcně počítá, jak dlouhý život má ještě před sebou. Hraje tenis a plave, to mluví v jeho prospěch. A potom samozřejmě peníze. Může si dovolit tu nejlepší lékařskou péči. Pohladí po tváři svou ženu a ucítí vlhkost. Liliana pláče, Abraham tiše vstane a odvede ženu do koupelny. Liliana se mu schoulí do náruče a on ji pevně objímá. Mramorová podlaha je studená a Abraham položí na zem ručníky. Posadí se na ně a Liliana si zapálí cigaretu. Kouří se zavřenýma očima. Abraham vzpomíná na Chána, energického a plného života a Bezeslov slov prokleje špatně těsnící kamna. Umění si, že je nechá rozebrat. Kachel po kachli a odvést na smetiště. Kapitola 8. Kohouta bez křídel zardousí fenalorka. Přidrží si ho předními tlapami a prokousne mu hrdlo. Zuzana je v tu chvíli na dvoře sama. Matka se služebnou Anou věší prádlo. Zuzana je nejprve v šoku, sevřené pěsti si nacpe do pusy a zkousne. Potom se k mrtvému kohoutovi vydá. Lorka sedí vedle své oběti a olizuje si tlamu. Zuzana si klekne, pohladí kohouta pole lesklém Zadívá se ptákovi do očí. Je tam. Tenká blanka ohlašující smrt. Mrtví lidé a mrtvá zvířata slepnou, pomyslí si Zuzana. Nevidí svět? Vstane a chce vzít kohoutka do náručí. Neunese ho. Popadne ho tedy za pařát a vleče na druhou stranu zahrady, kde matka právě vytahuje z proutěného koše vypranou cíchu a dává ji na šňůru. Liliana vidí, že Zuzana je pokrytá krví. Stuhne a pak se k ní s křikem rozeběhne. Ohmatává ji a zkoumá, kde je dítě zraněné. Nakonec jí dojde, že je to zvířecí krev. S odporem se na mrtvého kohouta zadívá. Vlastně se jí ulevilo, že se ho zbavili. Počkej tu, řekne, a přinese skulný rýč. Pod diabloní vyhloubí díru a zahrnou kohouta hlínou. Zuzana klečí nad čerstvým hrobem a představuje si, jaké je to podzemí. Padne do trávy obličejem dolů. Zavzliká. Liliana je v rozpacích. Úkosem se podívá poslušce, která se svěšenýma rukama stojí nad košem s prádlem. Liliana kývne a Anna se znovu pustí do věšenících. Liliana sedí u dcery, ruku má položenou na jejich zádech. Pod Zuzanina víčka se prodere světlo je rozmazané slzami. Zuzana si udiveně uvědomí, že jí vyhládlo. Stále ještě se jí chce truchlit nad mrtvým druhem, ale zároveň se jí svírá žaludek. Nevydrží to. Mám hlad, řekne. V kuchyni jí matka namaže tlustý krajíc chleba máslem a marmeládou. Zuzana je nenasytná. Sní chléb, jáhlovou kaši, dva kusy koláče. Potom, zatímco Liliana oplachuje nádobí, jde Zuzana do matčiny ložnice. Stojí v ní toaletní stolek s velkým zrcadlem. Zuzana si pečlivě prohlíží své oči. Ujišťuje se, že se nezměnili, že v nich není ani srpek bílé blány, ani stopa smrti. Ještě jí není ani šest let, ale ve své tváři už dokáže číst dobře. Propátrává záhyby výček, oblouk obočí, vykrojení rtů vidí život a potvrzuje si ho dlouhým nádechem. Když vydechne, zrcadlo se zamží a ona do té vlhké mlhy chvatně přitiskne dlaň, bdělá a vědomá. Teď už sama. Bez kohouta.